Děkuji, paní místopředsedkyně, tak děkuji za vstřícnost. Mně šlo o to, aby tady pan ministr zůstal, protože to považuji za zásadní interpelace, zásadní informace. My jsme tady schválili takzvaný milostivý podzim, který se týkal zastavování exekucí při zaplacení jistiny, odpouštění příslušenství ve vztahu k daňovým neboli správním exekucím. Zrovna já se teďka vracím ze zastupitelstva, kde to za chvilku budeme probírat, kde se k tomu mohou připojovat i obce. A přitom já jsem načetl tehdy pozměňovací návrh, který se týkal i zdravotních pojišťoven. Pak došlo k dohodě, že z toho ty zdravotní pojišťovny vypadnou a že to budeme řešit od 1. ledna. Takže ten můj dotaz je velmi jednoduchý a stručný. Jakým způsobem ministerstvo zdravotnictví pracuje na tom pozměňovacím návrhu, který se týká milostivého podzimu ve vztahu ke zdravotním pojišťovnám, protože se množí dotazy, jestli tedy proběhne ten milostivý podzim, či nikoliv. Děkuji. Také děkuji. A nyní prostor pro pana ministra, prosím. A já děkuji a zkusím omezit formality na minimum. Ministerstvo zdravotnictví, tak jak slíbilo, vypracovalo návrh zákona o mimořádném odpuštění penále z pojistného na veřejném zdravotním pojištění. V něm jsme dle slibu upravili možnost odpuštění penále z pojistného na veřejném pojištění a odpuštění exekučních nákladů těm plátcům pojistného, jejich závazky a tak dále vůči pojišťovnám, tak jak jsme se dohodli. Návrh zákona byl zaslán zástupcům předkladatelů 2.6.2023. Já jsem požádal, pokud vám nebyl zaslán, tak abyste ho dostal taky, ale zástupcům předkladatelů byl zaslán 2.6.2023. Budete to mít i v tom mailu, včetně toho data. A já pevně věřím, že se dostane co nejdřív na jednání poslanecké sněmovny. Poslali jsme ho všem zástupcům tak, aby tam mohli být všichni, tak jak jsme se tady dohodli, při podepsání. A vzhledem k tomu, že tehdy byla dohoda, že projde 90, nevidím problém, proč by nemohl projít. Je to připravené, odeslané 2.6. Děkuju.